řekneli se Afrika. Drtivé většině diváků se vybaví Sahara. Je to pochopitelné, protože se jedná o největší pouť světa, zabírající podstatnou část rozlohy afrického kontinentu. Afrika však není tvořena pouze Saharou. Její relief je velmi rozmanitý a v dlouhodobé perspektivě formovaný procesy endogenních i exogenních sil. Afrika je součástí takzvané africké litosférické desky a somálské litosférické desky. Ta je v závislosti na různých modelech chápána jako samostatná deska, případně se vyčleňuje jako součást africké litosférické desky. Mezi hlavní dynamické procesy africké desky patří její posun severním směrem přibližně 1,5 cm za rok. Díky němuž koliduje na severu s euroazijskou deskou. Zjednodušeně řečeno. Zdejší subdukční zóna je provázena projevy vulkanické činnosti, zejména v jižní Itálii, sopky Etna, Stromboli a Volcano a častými, mnohdy velmi silnými zemětřeseními Alžírsko, Řecko a Turecko. Ostatní rozhraní, východní, jižní a západní, africké desky jsou pak divergentní, což se projevuje vznikem oceánských hřbetů. Co se týká typů zemské kůry, pak se v Africe nachází oceánská i pevninská. Geologická stavba Afriky je relativně jednoduchá. Původně byla Afrika součástí Gondwany, proto je téměř celá tvořena starým pevninským štítem, budovaným prekambrickými horninami, což je krystalická břidlice a rula. Se starými horninami, které představují základ afrického štítu, jsou zpěta velmi bohatá naleziště nejrůznějších nerostů, na které jsou vázány vzácné kovy. Tento fakt je markantní zejména v oblasti jižní Afriky. Region je spojen s významnými depozity zlata a platiny. Afrika má bohaté zásoby nerostných surovin. Odhaduje se, že v Africe se nachází 90% světových zásob kobaltu, 90% zásob platiny, 50% zásob zlata, 98% zásob chromu, 70% tantalu, 64% manganu a 1/3 zásob uranu. Mimo to se zde nachází diamanty, zemní plyn, tuha, měď a další suroviny. Na tomto místě je vhodné zmínit československou expedici, která zkoumala geologii Molambe. O jejich práci v této mladé africké zemi informovali i zahraniční zpravodajské agentury jako Interfax, Reuters, TASS a další. Pár dní před ukončením expedice se československým odborníkům podařil husarský kousek. Byl jim nález ložiska diamantů v severní části Molambe. Na základě této skutečnosti se vedení expedice rozhodlo, že další výpravu do těchto míst přenechají sovětským odborníkům. Jelikož byla československá expedice početná a v průběhu mise se potvrdilo, že menší kolektiv zvládá svěřené úkoly lépe, bylo pro další výpravy rozhodnuto o snížení počtu účastníků. Menší část expedice, složená hlavně z vedoucích pracovníků, bude vyslána zkoumat zrnitost písků na kubánských plážích. Ostatní členové
prokáží svou znalost jílů a sedimentů zkoumáním permafrostu v Jakutsku na Sibiři. Vraťme se ale zpět ke geologickému a geomorfologickému vývoji Afriky. Na severu, v takzvané Nízké Africe, jsou krystalické horniny afrického štítu překryty sedimenty mořského a kontinentálního původu a na povrch vystupují jen v pohořích, jako například Tibesty a Ahaggar. Severní polovina Afriky má od prvohor pokleslou tendenci, avšak v souvislosti s hercynskou orogenezí došlo na některých místech vyklenutí reliéfu a vzniku pohoří Tibesty, Adr a Aghar, snadněji navazujícími kuestami Tassili. K první transgresi moře došlo ve starších prvohorách, kdy se uložily pískovce, například pískovcový reliéf ve Fouta Dialonu a Jílovce. K druhé transgresi moře došlo během křídy, kdy byla zalita většina území.